Tak myslím si, že jsme viděli dneska spíš bitvu než fotbal z obou stran. Nicméně Slovácko asi ukázalo svoji sílu, hlavně pak ve druhém poločase. Myslím si, že to bylo jednoznačně jakoby utkání o prvním gólu, který my jsme si to řekli v poločase, že nemyslím si, že by bylo Slovácko lepším týmem v tom prvním poločase. Prostě bylo to vyrovnaný, nikdo nechtěl udělat chybu. Na můj vkus my jsme se zbytečně báli v některých situacích. Rozehrávky větší, kvalitnější, víc pohybu. Jsme na to trošku rezignovali a hráli skutečně, jakoby my jsme chtěli hrát bezpečně, ale myslím si, že to bylo až někdy zbytečně jednoduše. Na druhou stranu, myslím si, že jsme měli v tom prvním poločase minimálně jednu, možná dvě situace, které mohly gólově skončit. Myslím, že Martin Hála tam měl situaci, kterou asi, kdyby byl v tom rozpoložení, jakým byl v úvodu sezóny, tak byl schopený proměnit, nebo aspoň hráč jeho koalici, myslím, že by měl být schopen tohle to vyřešit. No a ten druhý poločas pak určil, bych řekl, ten vývoj toho poločasu, určil ten gól. Tam mrzí mě, že jsme nebyli schopni reagovat trošku jako emocionálně vytvořit ještě tlak na toho soupeře, trošku zatlačit, donutit ho k nějakým chybám, že nám pak Slovácko ukázalo tak, jak podobně jako na Baníku, jak se dostalo do vedení, že to vlastně jako kontrolovalo už to utkání a přidalo druhý gol, třetí, to už spíš bych byla taková kosmetická úprava v závěru, kdy už jsme to hodně otevřeli, hodně riskovali, takže myslím si, že klíč k tomu, k té porážce bylo v podobě toho inkasovaného prvního gólu a naší, bych řekl, nižší odvahy a kvality hry. Ten zápas v podstatě něčím byl podobný, jak v Ostravě. Určitě pan Kvasnica se mnou bude souhlasit, a to naším špatným prvním poločasem. Myslím, že vůbec jakoby ten fotbal byl hodně soubojový, bylo tam hodně ztrát z obou stran a bylo to takový neurovnaný bojovný utkání, tu první půli. My samozřejmě zaprvé nám nehráli hráči vlastně, co se týká té ofenzivy, ztráceli nám spoustu balonů. Ne, že by nám dělal jakoby problém ten vysoký pressing, ale pak vlastně, když jsme to dostali do dobrých prostorů a Kalabiška nám třeba vyhrál souboje a tohleto, tak tam potom jsme to nezbírali vlastně za ním, ať už to byl Jurečka, Kohout nebo další prostě hráči, ty ofenzivní, tak nám v tomhletom nepracovali dobře, to znamená, že ani jsme se potom nemohli dostávat do nějakých jakoby větších šancí, byly tam nějaký náznaky, byla tam Jurečkova šance, Sigma tam měla vlastně tu Hálovu, jak to tam kácá, vlastně šlo to za kácu, takže je taková jedna, jinak si myslím, že ta obrana pracovala celkem velice slušně. Do druhého poločasu jsme se rozhodli vlastně poslat Regina, protože ten balon opravdu hodně lítal a my jsme potřebovali, aby nám ho někdo udržel. Myslím, že Regino to splnil beze zbytku a začal to plnit hned vlastně ten druhý poločas, takže jsme šli normálně do rozestavení 4-4-2 s dvouma útočníkama. Myslím si, že jsme získávali jakoby už v tom začátku poločasu, nebo v tom začátku vlastně druhého poločasu, tak jsme získávali půdu pod nohama, potom se to korunovalo vlastně tou brankou a pak už jsme to utkání měli ve své moci a třeba druhý gól, krásná akce, nádherná, jako skvěle dohraná, takže zase pochvala pro to mužstvo, že reagovalo vlastně ne za první poločas nebo za celý utkání, ale že reagovalo vlastně na ty změny, tu druhou půli, na ten vývoj prostě a na to, že takhle prostě hrát nejde první půle a pochvala za to, že to jako dotáhli do vítězního konce a že reagovali vlastně na tyhle ty věci, co jsme si řekli v kabině.